Dnes se budeme věnovat příslovečnému určení. Poté, co jsme si probrali podmět a přísudek a přiřadili jsme předmět, který byl vyžadován slovesem, a dále přívlastky ke všem podstatným jménům, která se ve větě objevují, můžeme se pustit do příslovečného určení. V kurzu o předmětu jste se dozvěděli, že některá podstatná jména s předložkovou vazbou můžou být příslovečným určením spíše než předmětem. Dnes se v našem tutoriálu zaměříme právě na taková příslovečná určení a také se zaměříme na vedlejší větu příslovečnou. Takových vedlejších vět příslovečných je celá řada, Vychází to z toho, že příslovečná určení mají různý význam. Okolnosti, které doprovázejí děj, jsou různého typu. Soustřeďte se prosím, není to vůbec těžké, ale je potřeba si uvědomit, o jaký typ příslovečného určení se jedná. Příslovečné určení je větný člen, který vyjadřuje okolnosti děje. Jak tomu rozumět? Každý děj probíhá v určitém prostředí, na určitém místě, v určitém čase, s určitými osobami, s určitým okolím. Příslovečné určení nám takové okolí blíže specifikuje. Příslovečné určení se zabývá i kvalitou děje. Na některých příkladech si ukážeme, jak může děj být hodnocen také z hlediska kvality a také z hlediska intenzity. Větný člen příslovečné určení nese svůj název od slova příslovce. Příslovce jako neohebný slovní druh má s těmito příslovečnými určeními mnoho společného. Odpovídá totiž na klasické příslovečné otázky kde, kam, kdy, jak, odkud, o kterých bychom měli vědět, že jsou to takzvaná tázací příslovce. Příslovečné určení může být vyjádřeno i jinak. Nemusí to být pouze příslovce, ale může tam být předložková vazba, která má k tomu příslovci velmi blízko. Odpovídá totiž stále na stejné otázky formulované prostřednictvím tázacích příslovcí. Kde, kam, kdy, jak, odkud, kudy a tak dále. Dva příklady, které si k tomu můžeme uvést, je pracoval dobře, zde je příslovečným určením právě příslovce, a pracoval v továrně, to je předložková vazba s podstatným jménem, která rovněž odpovídá na příslovečnou otázku, kde pracoval. Pracoval v továrně. Pokud hovoříme o okolnostech děje, můžeme si je rozdělit do čtyř základních způsobů. Je jich mnohem více, ale s těmi se setkáte pouze v gramatikách. Pro školní praxi nám stačí okolnosti, které se dají vydělit do těchto čtyř základních typů. Je to místo, čas, způsob a míra. Taková příslovečná určení, která vyjadřují okolnosti, vždy odpovídají na otázky. Tyto otázky jsou tvořeny tázacími příslovci a můžeme si uvést nejčastější z nich. Pro místo to budou příslovečné otázky: kde, kam, odkud a kudy? Pro čas: kdy, od kdy, do kdy a nebo jak dlouho? Ptáme-li se na způsob, je tam příhodná otázka, jak? U příslovečného určení míry se ptáme na intenzitu věcí. Proto se tam řadí otázky kolik, jak mnoho a mohli bychom tam připojit i otázku, do jaké míry se něco děje. Uvedeme si jednotlivé příklady k místu. Spí na půdě. Na půdě je příslovečné určení místa, odpovídá na otázku, kde spí. Stejně tak, vrátil se z procházky. Tato předložková vazba z procházky je příslovečným určením místa, neboť opět odpovídá na otázku, odkud se vrátil. Příklady k času. Bude to hotovo do soboty. Příslovečné určení času do soboty je vyjádřeno předložkovou vazbou a odpovídá na otázku, dokdy to bude hotovo. Podobně on nejí už týden. Otázka, jak dlouho již nejí. Nejí už týden. Opět se jedná o příslovečné určení času. V této situaci se nejedná o předložkovou vazbu, protože tam žádná předložka není. Je tam příslovce už a je tam podstatné jméno týden. Je to jiná konstrukce, jiná vazba. Pro vyjádření způsobu uvádíme tyto příklady. Mám se dobře. Otázka je jednoduchá. Jak se máš? Mám se dobře. Příslovce dobře je zde příslovečným určením způsobu. Stejně tak je zdrav jako ryba. Jak je zdrav? Je zdrav jako ryba. Příslovečné určení způsobu. Řekli jsme, že míra vyjadřuje intenzitu. Může to být intenzita děje, ale také intenzita stavu. Je mladý. Jak moc je mladý? Je velmi mladý. Toto příslovce velmi je příslovečným určením míry. Tato míra do jisté míry rozvíjí přídavné jméno mladý, které tady podotýkám, je součástí přísudku jmenného se sponou. Petr je mladý, je základní skladební dvojce. Toto jméno přídavné je rozvito mírou, to znamená, určujeme jeho intenzitu. Tyto čtyři základní příslovečné okolnosti mohou být ještě rozvity dalšími. Příslovečné určení existuje ve dalších třech variantách. Jedná se o příčinu, přípustku a podmínku. Proč o nich hovořím? Hovoříme o nich proto, že existují velmi často jejich větné varianty. Existují vedlejší věty příslovečné příčinné, přípustkové a podmínkové. V češtině se vyjadřují určitými spojkami, které si uvedeme později v jednotlivých příkladech. Je potřeba si příčinu, přípustku a podmínku uvědomit i z toho důvodu, že při studiu cizích jazyků tyto věty mají svoji specifickou stavbu. K příslovečnému určení příčiny si uvedeme příklad: Přišel kvůli nám. Jaká byla příčina jeho příchodu? Jaký byl motiv? Jaký byl důvod? Přišel kvůli nám. My jsme byli tím důvodem. Kvůli nám je předložková vazba se zájmenem, je tam předložka kvůli a tato předložková vazba je tedy příslovečným určením příčiny. U přípustky si uvedeme příklad: šli ven přes veliký déšť. Jde o vyjádření nepříliš běžné, ale to, co se běžně říká, je, že někteří šli ven, i když pršelo. Tento typ příslovečného určení je tedy přípustka. Naučte se toto slovo, které má zvláštní význam. Jde o to, že některé děje se konají pouze za přípustných podmínek. I když ty podmínky nejsou vhodné, připouštíme realizaci děje. Když venku prší, většinou ven nechodíme. Naše věta nám říká, že šli ven přes veliký déšť. Šli ven, i když venku pršelo. Připustili si, že můžou opustit dům, i když venku prší. Příslovečné určení podmínky má tento příklad. Normálně to trvá čtyři roky. Za jakých podmínek to trvá čtyři roky, no když vše běží normálně. Toto příslovce normálně je tedy příslovečným určením podmínky. Ještě jednou opakujeme důvod takového dělení, které byste si měli zapamatovat. Velmi často se příčina, přípustka a podmínka vyjadřují vedlejšími větami, které nejsou nikterak složité, ale je potřeba je umět rozpoznat. Jednak podle významu a jednak podle typu spojek, které si dále uvedeme. A pojďme rovnou do příkladu, kde si uděláme jazykový rozbor a určíme si jednotlivá příslovečná určení. Ve větě: Při nedostatku času vás již nebudu moci trénovat, existuje podmět já, který se váže k přísudku nebudu moci trénovat. Nebudu moci trénovat je složený přísudek je složený z budoucího času modálního slovesa moci v první osobě já nebudu moci a k tomuto je přiřazeno sloveso plnovýznamové, tedy trénovat. Sloveso vyžaduje předmět trénovat někoho, takže vás je předmětem koho co ve čtvrtém pádě. A zbylý výraz při nedostatku času určujeme jako příslovečné určení podmínky. Proč podmínky? Trénerovo vyjádření při nedostatku času se dá totiž vyjádřit i jinak, hovorověji. Právě vedlejší věty jsou v tomto případě mnohem běžnější, častější. Kdybych neměl čas, nemohl bych vás již dále trénovat. Mohly by tam být i jiné spojky. Jestliže nebudu mít čas, nebudu vás již moci trénovat. A nebo když nebudu mít čas, nebudu vás již moci trénovat. Otázka, kterou jsme si položili, byla: Za jakých podmínek vás již nebudu moci trénovat? Za těchto podmínek při nedostatku času když nebudu mít čas jestli nebudu mít čas a tak dále. Pojďme na další zajímavý příklad. Ivan se vždy rád vracel do svého bydliště. Základní skladební dvojcí je Ivan se vracel, slovesný přísudek vracel se. Je to sloveso zvratné, má dvě části, je to přísudek jednoduchý, pozor na to, není rozhodně složený, modální sloveso zde není. Výraz vždy je příslovečné určení času, odpovídá totiž na otázku, kdy se Ivan vracel. Celý výraz do svého bydliště můžeme určit jako příslovečné určení místa. Odpovídá na otázku, kam se Ivan rád vracel do svého bydliště. I místo se velmi často vyjadřuje příslovečnou větou vedlejší místní. Ivan se vždy rád vracel tam, kde se narodil, tam, kde žil, tam, kde bydlel. Celá tato vedlejší věta je příslovečná místní. A pojďme na další příklad. Za deště se děti schovaly pod přístřešek. Děti se schovaly je základní skladební dvojce, přísudek je jednoduchý a je slovesný. Všimněte si, jaké i se píše v příčestí minulém, je tam tvrdé i, protože děti v množném čísle jsou v zásadě ženského rodu. Výraz pod přístřešek je příslovečné určení místa, protože nám odpovídá na otázku kam se děti schovaly. Schovaly se pod přístřešek. Je to tedy místo. Druhé příslovečné určení stojí na začátku věty, je zde předložková vazba za deště. Jedná se o příslovečné určení času, neboť nám odpovídá na otázku, kdy se děti schovaly pod přístřešek. Když pršelo, muselo pršet a v tom okamžiku se děti potřebovaly schovat. Je to tedy vyjádření času. Všimněte si, jak se toto příslovečné určení času za deště dá vyjádřit vedlejší větou. Je to velmi elegantní řešení. Když pršelo, děti se schovaly pod přístřešek. Existuje celá řada různých dalších spojek časových, které se dají v této větě použít. Až bude pršet, děti se schovají pod přístřešek. Zatímco bude pršet, děti budou schovány pod přístřeškem. Pokud bude pršet, děti se schovají pod přístřešek a nebo dokud bude pršet, děti zůstanou pod přístřeškem. Všechny tyto varianty vedlejší věty jsou vždycky variantou vedlejší věty příslovečné časové. A máme tady další modelový příklad. Skočil do bazénu přes zákaz plavčíka skočil je přísudek, který sebou nese na koncovce oznámení o podmětu, to znamená on skočil. Skočil do bazénu je předložková vazba, která vyjadřuje příslovečné určení místa, neboť odpovídá na otázku kam skočil. Zbylý výraz na konci věty přes zákaz plavčíka je rovněž příslovečným určením. V tomto případě se jedná o přípustku. Toto vyjádření přes zákaz plavčíka je ale méně časté, než když ho v běžném hovoru vyjádříme vedlejší větou. Skočil do bazénu, i když to plavčík zakázal. Takhle se to běžně říká. Dalšími spojkami, které vyjadřují přípustku a podle toho také tu přípustku poznáte, jsou spojky přestože, i kdyby a třebaže. Skočil do bazénu, přestože to plavčík zakázal. Skočil do bazénu, třeba že plavčík vydal zákaz. Skočil by do bazénu, i kdyby to plavčík zakázal. Otázka, kterou se ptáme na přípustku, je i přes co. A opět další příklad věty, která je vyplněna samými příslovečnými určeními. Kvůli bolesti nohou se vydal do města autobusem. On se vydal, je základní skladební dvojce, přísudek je zde slovesný, jednoduchý, i když se skládá ze dvou slov, neboť infinitiv je zvratné sloveso vydat se. Vydal se kam? Do města. Předložková vazba do města je tedy příslovečným určením místa, stejně tak je příslovečným určením i výraz autobusem. Dává nám totiž informaci o tom, jak se vydal do města, jakým způsobem se tam dostal. Jde o příslovečné určení způsobu. Věta začíná výrazem kvůli bolesti nohou. I toto je příslovečným určením. Bolest nohou byla příčina toho, že se někdo vydal do města autobusem. Už prostě po svých nemohl. Vedlejší větou bychom to mohli vyjádřit takto. Protože ho bolely nohy, vydal se do města autobusem. Protože je typickou spojkou příčinnou, vzniká tak vedlejší věta příslovečná příčinná, která odpovídá na otázku, proč, anebo z jaké příčiny. Pojďme si shrnout základní poznatky o příslovečném určení. Příslovečné určení vyjadřuje okolnosti vždycky odpovídá na příslovečné otázky kde, kam, kdy, jak, proč, odkud, kudy a jejich mnohem více. Většinou se na takové otázky odpovídá příslovcem. Někdo pracuje rychle, někdo pracuje zase dobře, jiný pracuje tiše. Ten pracuje spolehlivě. Onen pracuje velmi zodpovědně. Tady v tomto případě se nám vyskytují dvě příslovečná určení. Jedno z nich je způsobu, zodpovědně, a ono je rozvito ještě příslovečným určením míry, jak intenzivně, vypadá ta zodpovědnost, pracuje velmi intenzivně. A poslední příklad může být vyjádřeno i příslovečnou větou: Pracuje jako když byčem mrzká. Příslovečné okolnosti mohou být vyjádřeny samozřejmě i jinak. Vyjadřují se předložkovou vazbou. Tato předložková vazba. Může vypadat na první pohled a při nepozorném rozboru jako předmět, že někdo bydlí na hradě, se ale jako předmět určit nedá, protože otázka po místě, kde bydlí, má vždycky přednost. Na to musíme dávat pozor. Už jsme si to říkali u předmětu. Používali jsme to u přívlastku při rozboru, abychom si na to zvykli, a nyní si to pouze schrnujeme. Ještě jednou tedy předložkové vazby. Bydlí na hradě. Marie bydlí u silnice. Někdo zde bydlí od dubna. Petr bydlí vedle kostela a Onen zase bydlí pod lesem. Všechno jsou to podstatná jména v určitém pádě. A stojí před nimi předložka.